Jdeme vám pomoct. Děkuji, mě trvá. Je to toho aj tak jinám. Aha, tak si můžeme najíst. Společně, co? Malej je u tetiček, tak musíme využít příležitost. Najíst po svátkách? Puknu. Dobře, no tak třeba vypotit někam. A co tenis? Tenis, no. To je výborný nápad. Můžeme dát smyšlenou čtyřhru. Aspoň se mi konečně předvedeš. Na těch kurtech s Pepou celou dobu děláte? Hráte míčky? Tak já jsem spíš antukář, no. Taky ta nová raketa, nejsem na ní zvyklý, sehraný nejsme, že jo? Tak prohodíme partnery? V žádném případě. Já jsem úplně spokojený. Vidíš? Já jsem ti říkala, že si kápnu do noty. Jako by se znali dávno. Nepamatuju si, kdy jsi naposledy takhle bavil. Čuji se, jak se předvádí. A už ho zase poznávám. Já taky.